Deník Moje noviny. Evakování. A strojník zůstal ve strojně. Strojník je ve strojovně. Vyhazit to bylo jedno, jdeme na průzkum objektu, vyhledat posuženou osobu, příjem. Mají to na všechno? No, jestli to potřebuje všechno. A nebo to mokré, to bude stejně mokré, jo? Ne, už když jako nechte, nechte to tak polovině a to není mokré věc. Polovině to nechte. Deník Moje noviny.